kapitola 6 prázdný obdelník cvičení 3 přečteme si zadání spočítej a napiš jdeme počítat další příklady zkusíme tento další příklad se znázorněním v autobusu jede 6 cestujících 1 2 3 4 5 6 3 bez 3 tři. tři cestující vystoupili bez jednoho bez dvou bez 3. autobus zavírá dveře Jede dál. Kolik pak jich tam zůstalo? 1, 2, 3. Takže v autobuse jsou 3. ale na další zastávce dvě, dva přistoupili. Jeden, druhý. Autobus zavřel dveře a nyní tam je 3 a 2 rovná se pět. Takže ještě s mezi výsledkem. Šest bez tří rovná se 3, 3 a 2 rovná se 5. Tak, zkusíme to ještě se znázorněním na dalším příkladu. 4, 1, 2, 3. 4 a 2 přistoupili, takže plná kolečka, 1, 2, zavíráme dveře, kolik jich tam máme. 4 a 2 rovná se 6, takže se rozjíždíme. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, bez 5. Tak, tady se bude hodně vystupovat. Bez 1, bez 2, bez 3, bez 4, bez 5. Zůstal tam jeden, tady ten. Tak, teď to zkusíme s mezivýsledkem. 1 a 2 jsou 3. To ta je tahle ta část. 3 bez 3 rovná se 0. A nyní to zkusíme z paměti. 2 a 2 jsou 4. 4 bez 3 rovná se 1. Tak, pozor. Někde se nastupuje, někde se vystupuje, čili někde se sčítá, někde se odčítá. Tak vyberte si znázornění, mezivýsledek nebo v hlavě. Dejte se do práce.